Rezidence Chrást, novostavba řadových domů v Chrástu u Plzně, je koncepčně a technologicky zajímavý projekt 15 řadových domů, jehož zdařilé řešení vychází z přísných požadavků územního plánu a daných regulací a zároveň plně odpovídá požadavkům pro pasivní domy s využitím energeticky výhodných řešení, navržených ve vysokém konstrukčním a materiálovém standardu. Tomuto projektu zasazenému do těžko přístupného, ale krásného přírodního prostředí udělila odborná porota nominaci na titul Cena České komory autorizovaných inženýrů a techniků činných ve výstavbě Plzeňského kraje 2021.